Štafeta, sprint, posilování anebo přesné zacílení terče. Tak vypadaly první závody mladých dobrovolných hasičů ve Tvrdonicích. První sobotu v květnu se na hřiště místní základní školy sjeli děti z celého regionu. Bylo tady dneska, myslím, celkem 20 družstev. Oni se vlastně dělí do kategorie mladší a starší žáci a dá se říct, že takový standard, že kolem těch 20 nám se jezdí každoročně. Když jsme začali ve Tvrdonicích vést děti, tak na okrese moc soutěží nebylo a tak jsme se rozhodli, že když už je trénujeme, tak aby to k něčemu vedlo, tak jsme začali tady s touto akcí vlastně té soutěže. Trošku výjimečná oproti jiným soutěžím, které se na okrese pořádají, protože většinou se to dělá v disciplínách požární útok. My jsme se rozhodli, když už ty děcka zkušenosti mají a stejně potřebují přípravu na okresní kola a tak dále, takže aby si vyzkoušeli v jiných disciplínách, takže tady byla jako první disciplína štafeta 4x60 metrů. A po štafetě už přišel na řadu požární útok. Během závodu diváci postupně fandili mladým hasičům například z Kobylí, Rakvic, Ladné, Strachotína nebo Sedlece. Děti pravidelně trénují a scházejí se minimálně jednou týdně. V zimě se učí třeba vázat uzly a před sezónou začíná tvrdá příprava. Děti dělají atletiku, běhají, hrajeme společenské hry, na výlety jezdíme, takže tady se myslím děti nenudí. Začínáme vlastně i v lednu a v únoru, to máme zase uzlování, tomu se říká, jako to se v halách uzluje. Navštěvujeme to i do okres Hodonín, tam bývá Domňanská hala, tam jezdíme cvičit, tam je to kombinované, také v atletice vlastně vyloženě, protože bohužel s vodou v zimě se nedá, takže děti běhají jako v tomto, takže vyžití máme celoročně. Máme tady nástupců svojich, doufám, že se toho budou užívat jak my. Jak se dneska soutěžilo? Dobře. Už víte, jak jste dopadli? První. Mladší druzi. A jak vám to šlo při soutěži? No ani moc ne, protože jsem si vyvedl to kotník. Když já stříkám s vodou, tak já to vždycky dostihnu včas. Jo, dobrý. Na to, že jsme tady poprvé, tak dobrý. I když se mezi dětmi našlo pár dívek, které nevěděli, jestli by v budoucnu jako dospělé zvládli uhasit opravdový oheň, téměř všichni shodně souhlasili, že rozhodně i jako velcí pokračovat budou. Kluci, jak chcete to dělat, i až budete velcí? No tak jakože docela jo. No jistě. Nebáli byste se, kdyby někde hořelo? Ne. Baví mě na tom, že můžu být hasička, že můžu stříkat a že se můžu naučit věci, které se nikdy naučit jako nemůžu. Nikde jinde. Co se ti na tom líbí nejvíc? Já asi jim požáry. Útoky mě baví. Štafeta. Najdete si u toho dobré kamarády a prostě je to super sport. Právě pořádající tvrdoničtí hasiči byli v soutěži úspěšní. Ve starší kategorii vyhráli první místo, v mladší pak skončili druzí. Další medaile si odvezli děti z Velkých Bílovic, Starovic a Poštorné. Pro většinu zúčastněných byla soutěž ve Tvrdonicích první v sezóně. Teď už ale nastává chvíle, kdy budou kondičku a nabité hasičské zkušenosti poměřovat každý víkend.